dostal jsem přístup k exkluzivnímu Brawl Passu, který vám tady dneska můžu ukázat. They are the Ragnar... Jo, přesně o tomhle mluvím. Let's go, takže zaklikněte like, zaklikněte si odběr, děkuju vám moc za formu této podpory a jdeme na to. Slyšíte tu hudbu? Pane bože, mě to úplně vtahuje do celého dění a už to potřebuju. Věřím, že vás taky. Je to skvělý, dámy a pánové. Ano, jsem na předbězným přístupu a mám možnost vám tady ukázat něco nového. A už z toho pozadí a hudby můžete vidět, co se asi bude dít. Řeknu vám, kdy bude tento speciální Brawl Pass, co v něm bude, jaký nás special skiny čekají a celkově jak to půjde po sobě, takže pozorně sledujte až do konce, protože těch informací je docela dost. OK, Destro, nezdržuj to, klikám na Brawl Pass a jdeme na to! Dámy a pánové, speciální mytický Thor, Odin a další Brawl Pass tématiky je tady. Vidíte, co zde budete dostávat za jednotlivé věci, mělo by to být dosti podobný jako předešlý sezóny. Jednak je tam boost 1000 kreditů a další, po celý si to projdeme. Je to tam! Brawl Pass máme hotov a já teď ještě udělám takový kouzlo a je to tam! Celý Brawl Pass kompletní, aby jsme se mohli podívat, co nás tam čeká. Dámy a pánové, ať už budete cokoliv kupovat v Brawl Stars, nebo další sezóny Brawl Pass, gemy, oferky, použijte prosím kód Destro v shopu. Děkuji vám moc za podporu, každých 7 dní ten kód ve hře mizí, tak si ho prosím obnovte a zároveň můžete kupovat i na Supercell Store, kde máte výhodnější gemy, takže když tak, odkaz dole v popisku videa. OK, dámy a pánové, hnedka na začátek máme tam blingy, rovnou jsem klikl power upy, ale jestli jste si všimli, tak díky Brawl Passu Plus je tam rovnou dalších 1500 blingů, takže dohromady 2500 blingů, brutal. No a, ej, ou, oh, a, jo, sakryš, máte tam tenhle pin, ale jelikož tam mám automaticky na tom účtu, který mám přímo od Supercellu přístup, tam mám teďka nastavený kompletně všechno, tak tady tento pin mi to jako ukázalo, že za něj máte 10 coinů, což je divný, to tak normálně nebude, ale je to speciální na styl jako trošku bibiny, ale spíš si to myslím, že to je jako těch enemáků, takže tak. Potom tady samozřejmě máme stardropy, kterých nás tam čeká strašně moc a máme tady i kredity do fejmu, jelikož tady mám, jak říkám, úplný počet. Oh, dokonce mi to tady takhle forsuje do toho, jo, abych to takhle měl. Ale vy víte, že když ten pás celý skončí a nevybíráte to, tak potom se vám to načte. Takže v tomhle je to v pohodě. Myslím, že to zůstane i teďka, jak bude končit sezóna. Nezapomeňte si dneska splnit všechny questy, jo, protože jak víte, končí nám sezóna. To je i důvod, proč jsme tady, že jo, takže proto ne, že nás čekají nové sezóny. A takhle, nebudeme to asi na všechno klikat, myslím si, že to je zbytečný, tady máme krásný pin, potom tady máme kredity, jednak, hele, já myslím, že někteří by mě to asi potom nepustí, ale dál, že mě to asi potom nepustí dál, tohle bych jako otvíral klidně a můžu to takhle přeskakovat, tak to je paráda, takže mě to neforsuje do toho, abych vybíral tam ty další věci. Máme tady gemy, dámy a pánové, tady jich je 10, rovnou díky Brawl Passu Plus je jich dalších 10 a dalších 10, už jsme na 30 gemech. No, vezmeme ty startupy. Třeba nám tady může něco padnout, i když možná vlastně nemůže, když to mám na maxu, že dneska jsi trošku zmatený, dámy a pánové, já vám něco řeknu. Já jsem zmatený a taky unavený. Někde jsem teď poslední 3 dny makal na něčem, už je to dohromady tu na dnu, ale můžete se těšit, protože už to bude brzy. Takže to necháme tak, ale tady máme další pin, který vlastně je v té Ragnarok tématice. A potom tady můžete vidět další coiny, stardopy, kredity, je tady toho opravdu hodně a je tady toho nasázeného strašně moc. Ale co chci vidět zase, jo, gemy, dalších 30 gemů, takže už jsme na 60 gemech. Potom je tady spray, kde máme blesky, a už se to k něčemu blíží. No a tady je zásadní 25.
místo, kde právě tady dostanete 1000 kreditů, který si potom můžete takhle vybrat, a nebo je právě dát za postavu, kterou ještě načítáte momentálně. To je skvělý. A zrovna mi tady chodil i novej fame na tomto účtu a dostal jsem tohle, co jsme dostali i na normální. OK, když od kreditů jedeme dál, tak tady máme gemy a máme jich tady rovnou dalších 30 dohromady, takže už jsme na 90 gemech za to, že si koupíte Brawl Pass Plus, což je brutální. Potom je tady brečící pin, máme tady plno dalších star dropek. A samozřejmě něco, co jako tady vybírám i v tom Brawl Pass Plus, tak tady vždycky vidíte nahoře tu ikonku toho Brawl Pass Plus, tak to je u těch gemů právě. A dívejte se, já už jich mám teďka momentálně dohromady 120. Za což si můžu kupovat další skiny nebo oferky, což je prostě paráda. Já vám to ještě řeknu jednou, Brawl Pass je prostě nejvýhodnější věc, co můžete za celý měsíc, celý rok prostě furt v Brawl Passu kupovat. Pokud tam samozřejmě není nějaký bug, kdy vám dají za $2 150 megaboxů, což se nám stalo, a třeba se někdy stane. Zase. No, ale uvidíme. Potom je tady další, dějte se, kolik tady mám. Už jsem na 150, pokud počítám správně, mám tady tleskací pin a zde už jdeme ale na player ikonu, kde už tady to vypadá velice pěkně. No, jedeme dál, tady třeba potom, jo, tady vidíte, o, jejda. No, tak ještě jsem na to klikl, on se zrovna nějak neměnil, ale tady, dámy a pánové, máme Elder Fendir Bass, což je varianta, jakože color varianta právě toho novýho Bass skinu. A teď mi řekněte, jo, on je až tady na konci, ale kde pak máme tady tohodle pardála? Možná tady za tou tisícovečkou? Jo, je tady ten, co se nám ukazuje právě na tom Brawl Passu vlevo. Tak dámy a pánové, tady je i tohle. Díky tomu Brawl Passu Plus máte 3 speciální Fenrir variace. Tady je Merc Bass. OK. Toho dáme taky speciální pin rovnou k tomu. Přeskočil jsem tady několik blingů, coinů, stardrop, je toho strašně moc v tom pase, takže jo, to tam máte krásně. A potom, na konci, máme samozřejmě i Fenrir Baze, toho klasického, který za mě je asi nejhezčí, člověče, jako ten vypadá úplně nádherně. A ještě player ikono k tomu potom máte, OK. Ale i ten fialový, i vlastně ten červený, já mám docela červenou rád, a potom je tady ten konec. Co vám dá tento Brawl Pass Plus Godlike Player Title, jelikož už ho tam mám, tak ho nemůžu teďka vybrat, ale dostal bych coiny. Godlike Player Title vás čeká tady na tomto. Skvělý. A legendary Stardropa samozřejmě na konci a potom jich co nejvíc nabrat, takže dodělejte ty questy, protože tady máte plno Stardrop, který se vám potom na konci sezóny otevřou. No a dámy a pánové, kdy tento Brawl Pass bude? No, malá smutná zpráva, ale můžeme se brutálně těšit. Tento Brawl Pass Ragnarok speciální s nádhernýma skinama, které ještě přijdou úplně úžasnýma věcma a věřím, že k tomu přijde ještě něco, ale nechci to spojovat, protože to není 100%, tak by to mělo být přesně za měsíc, 7.4., 7. dubna, plus minus 1-2 dny, protože zítra nám vychází nová speciální sezóna Sands of Time, kterou tady bohužel nemám nastavenou, nejde to teď přepnout, mrzí mě to, že vám ji nemůžu ukázat jako první, ale ta je zítra, ale můžu vám ukázat něco jiného k té sezóně. No a tím, co vám můžu ukázat, dámy a pánové, je tady. A zde, když přijdeme k Shelly, což jsem jako upřímně mega rád, že první postava, za kterou jdeme všichni, jí přichází něco velmi speciálního spojený s Brawl Passem, což doteďka neměla, pokud se nepletu, myslím si, že ne, že jo? Tak tady, přímo na ní. Jejda, já to tady nemám. Oh my god. Hoho, viděli jste to tam? Jo, to byl krásný náhledový obrázek. A tady jsme v Sands of Time sezóně. A doufám, že mi to už půjde tady. Dámy a pánové, já se omlouvám, mě to úplně zkazilo plány, jelikož je ten Brawl Pass načtený na ten další a ten minulý tam není. Je to nastavený tak, že pokud to myslíte ten Brawl Pass, tak o to přicházíte, protože tyhle skiny speciální na Brawl Pass nejdou kupovat zpětně, což je prostě ta limitka i tomu, že si ten Brawl Pass pořídíte. Tak to tady vidíte vedle mě, co nás čeká, a jsou tam právě speciální Shelly skiny do Sands of Time a čeká nás tam i plno nádherných skinů, které budou přicházet postupně od teďka, když nám zítra vyjde novej Brawl Pass. Doufám, že vám to teda vychází dneska a zítra ten Brawl Pass je, takže to zkontrolujte si questy, zkontrolujte si všechno, ať to máte splněný, a
Jestli chcete si v klidu vybrat všechny věci, tak si to vyberte dneska. Pokud chcete, aby vám to automaticky všechny věci vybralo a přičetlo, plus vám to potom po otevření hry načte všechny stardropy, abyste si je mohli odklikat naraz, tak to můžete udělat právě takhle. Takže jo, radši si počkejte. Já to teda mám radši tak, že si to tam jako nechám ty stardropy a pak udělám opening, takže ještě teďka půjdu právě dodělávat na oficiální účet všechny questy, co tam mám, abych je splnil, protože vím, že mi jich tam ještě dost chybí a plus tam plánuju i něco dost special. Takže tohle nás čeká, mega se těším na tuto sezónu, krásný skin našeli, mega se těším na Surge teda, kámo, a vím, že každý si tam najde něco svýho, ale to, co nás potom čeká, přesně za měsíc plus minus 1-2 dny, uvidíme, na kolik nám jim tam hodí, protože každý měsíc má jiný počet dnů, tak uvidíme, tak to bude úplnej mazec a jo. Sledujte Instagram, sledujte YouTube, protože se tam teďka něco bude další dny dít. A zároveň i tady na YouTube, ať máte zvoneček a odběr. Děkuju vám moc za sledování, dámy a pánové. Doufám, že jste rádi, že se vám tohle mohl přinést. A určitě nezapomeňte mrknout na další videa, který jste třeba neviděli, ať vám nic neunikne. A děkuju vám moc za sledování. Kód Destro, odkazy, všechny důležité jsou v popisku videa. Mějte se hezky, vidíme se příště a těším se, prase. Čau, čau.